Ty podávačky, že 100 lidí a podávačka jako ztráta času. Jan Masaryk, legitimace číslo 1 po 45. roce, že většinou jste tady ti, kteří chodíte, takže znáte moje úvodní řeči. Ano, podívá se na vás a v tomto křesle údajně se dává. Ale premiér říkal v neděli, že opalářství je potřeba jako legitimace číslo 1, automobily číslo 001, že se to nehodí. Já nevím, to je jedno. No tak, kdybyste se stal předsedou ODS, tak já věřím, že ty volby vyhrají. V druhém životě. Podívejte se. Ne. Vidím ten věk průměrnej tady, vidím. Dobrá, pravda. Ne, jako, vy co to pamatujete, největší návštěvy byly, měl pan kardinál Duka, jestli si pamatují, ano. No a mám pocit, že tentokrát jste vyhrál. Takhle, já právě vyjadřuju hluboké uznání, čím si to prohlíd všechno. Nepříjemně mě překvapilo, že se to všechno vybavili bez dotací z Evropské unie, to je teda docela zklamání, to znamená, že nečerpáte a to teda je odsouzení hodné. Všichni ostatní čerpají, až to úplně vyčerpají. A vy nic, vy ze svýho, to je teda první taková výtka, bych řekl, to by viděla paní ministrině pro místní rozvoj, by říká, na co se tady sjeli, na to jste mohli vyinkasovat několik desítek tisíc euro, protože to je velmi, já musím říct, co mě absolutně zaujalo, a to je trvanlivost, přetuším 94, že to začalo. Slavili jsme 95 výročí v roce 28. A my tady většina, co jsme, moderní, to je nová historie. Ano, 90, říkejme 91, 92, výrazně nám taky pověstí přispěla paní Lidušová.